Třeba zabít jednoho koně, za to máme bodík mimochodem. A teďka v zimě asi nikoho nenajdeme. Tady máme jenom nějaký jeleny, či co. Dejte mi koně. To železo je tady strašně moc, ty bláho. To železo je tady brutálně moc. Hm, ty by mě zajímalo, ty bláho, jestli se můžete třeba... jestli si můžeme založit další osadu třeba zde. Jakože v podstatě asi jo. Otázka je jako kvůli, jako proč. Žádnej kůň nikde. Jo, jakože proč bychom se chtěli dostat? Jediný důvod, proč se chcete přesunout, je protože jste vyčerpali suroviny, no. Jediný vyčerpatelný suroviny jsou kovy, to co těžíte, kámen a vysoká, zase na to vám prdím, kámen a měď, cín, železo a takovýhle věci. Proto byste se chtěli přestěhovat, ale zase opouštět takovouhle třeba jako rozjetou osadu, to úplně nemá smysl, takže si vytvořit nějakou, řekněme, jo, teď tam vyčerpali důl, tady, těžerskou kolonii, či co. To je vyčerpaný, ne, to cín. Tady byla měď, tady byl měděnej ten a my jsme vyčerpali. Tady máme další, what, tady byl další? Nebo se tam vytvořil? What the hell? Okay, no tak další. Pff. Kolik máme vozíků? 11, jenom 11, to ještě nevyrobili, nebo vyrábějí stále? Tady jeden, tady nic. Počkej, jak jeden? Nic a nic. Šup, jdeme vyrábět oši. Dáme to v obou, aby to bylo rychlejší, nebo aby byly vyrobený zároveň. Přišli jsme zimu, 6 bodíků. Na poslední stream chci zakládat novou osadu. No, ne novou osadu, ale prostě přesunout se. Protože v nějakým prostě momentu vyčerpáš suroviny tady v dosahu kolem. Což je jakoby přijatelný dosah, kudyma chceš, aby ty lidi chodili, jo? Třeba, jasně, tady bude ještě důl, ale až ho vyčerpáš, tak nejbližší důl bude třeba tady. To než jako odsaď dojdou s tím něčím jedním sem, je docela dlouhý, jo? Takže pak si říkám, že chceš si třeba tady založit, že si tady chceš založit nějakou menší osadu, jo? Prostě pár chatek nebo něco, aby tě žili. A pak, aby se to třeba hromadně převáželo tam, ale to tady asi nejde, jakoby na to není žádná mechanika ve stylu Rimworldu, aby to vytvořilo karavanu a ta jela prostě. Ale ta mapa je na to dostatečně velká, což by šlo, ale asi to ta hra úplně jako nemá, nevím, protože jestliže tady jako končíme, tak čau flagy. Už nějakých víc lidí, jak přilákáme lidi, pičkejte nějakým tím. Tohle to určitě, jak moc je osada známá ve světě, závisí na vaší populaci, budovách a technologiích, ovlivňuje přistěhovatelství, frekvenci příchodu obchodníka. Obchodník mi přichází celkem často, mi přijde teda. Co ještě potřebuje postavit? Ty kruhový domy. Ještě ten menhir jeden. Shit, ještě jeden menhir. Menhir, jeden menhir postavíme. Třeba sem, proč ne? To můžete připravit, sakrišna. Odvoz. Tak, to je další bodík zajištěn. Osel zemřel stářím, nevidíš to? A o oslovi nám to hlášku dá, že zemřel. To byl asi nějaký hodně oblíbený osel. Ty tři lidi, co nám zemřeli, já se neměl nikdo rád. Co je tady? Ocelový. OK, takže železný ocelový, takže ještě budeme dělat ocel. Takže to jsou... No, my už asi ne, ale ještě se tady dá dělat ocel. 6 srpů, to ještě dělaj? Jo, ještě dělaj. 5 srpů?
My nemáme bronz? Máme bronz. Jo, my nemáme ty, my nemáme větve. Hele, tři lidi na to tady. Všichni to tady vyzbírali. A oni se dají vyzbírat? OK. Oni se dají fakt vyzbírat? To jsem netušil. No, netušil. Mě někdo na prvním streamu říkal, že se vyzbírat nedají, ale... tak jo, no. Tady máme další větve. Cool. To můžeme zmenšit asi, to není potřeba, aby to bylo takhle obrovský. Shit. Tak sem. A je zajímavý, že tohle jsme ještě nevyzbírali. He? Už tady tolik větví pro boha, nebo kde jsme chodili na ty větve? Sem jsme chodili na větve, že jo? Možná tím... možná tím, jak kácíme, tak... Zbíráme víc a víc, nevím. A ježišmarja. Vlk zautočil. Tak. Jsou vždycky útoky. To jsem si všiml, že ta divá zvěř vám tady prochází volně. Volně vám tady klíďo píďo prochází osadou. Taký zvláštní. Ten menhir. Jo, my tady máme důl. Okay. Nemáme ty, nemáme klády, potřebujeme mít kácet nějaký dříví. Pozbírejte, co to je, maliny. Budeme mít kompot, třeba uděláme. to je velký. Tak. 150. Pojďte. A všichni jsou nějak zaměstnaný. Všichni jsou nějak zaměstnaný ty lidičky, takže... To je zase jako v pohodě. No a pak v podstatě jenom takhle jako čekáte a... Čekáte a... A čekáte. Ta hudba je tady fajn, ale to je asi jenom z důvodu, protože mi to strašně připomíná World of Warcraft a Barents hudbu. Hudbu z oblasti Barents. Nízká, cool. Dej mi cínovou rudu, dej mi měč. A to je asi všechno, 47. Dáme ti za to... ti dáme, no, protože všechno je vyrobený právě z toho, tak je takový jakože dáme ti za to oděvy asi částečně takhle a obilí jídlo ti dáme, maso sušený 10 nebo 17 a 10 obilí tak, tak jo jeho oblast kamení vyčerpána, tady můžete čerpat další. Můžou čerpat další. Ono vám ta vesnice pak funguje tak hezky sama. Tak nějak jako... Žije tím vlastním životem a ty lidičky dělají to, co mají dělat, furt tak nějak. Nějak přicházíme o lidi mimochodem teda. Dají se upgradeovat ty věže, dá se přivolat obrana. Stáje se dají priority... Jo, tady se dají taky nastavit limity případně, vyprázdnit obsah, recyklovat budovu a tak dále. Jo, tahle hrušeň je super,
Jo, ona ještě není to, ona ještě není... zralá. Nebo jo? Je, ještě ne. Je spíš... posuneme, aby to zabralo i tu hrušení pak případně. Tak. No, a co dál? Srpy budeme mít. Já začnu dělat asi ty pitomíty, ty dřevěný oštěpy, nebo já nevím. To pak prodáme, když tak. Udělej kontinuální produkci dřevěných oštěpů. A nastav mi je na... ...150% populace? To ne, to je moc. 75% populace by mělo stačit. Uvidíme. Když tak to pak to doplníme. Tady máme kaštany. Takže máme aspoň nějaký ty. Ale bronzový srp, menhiry jsme získali bodíky, ještě 15 bodíků. Kruhový domy. Vozíky, 4 vozíky uděláme. Kovotepec, no tak toho kovotepce, počkej, koně jsme chtěli, že jo. Koně jsme chtěli, IH, kde jste? IH? Koně. Tady jsou nějaký koně. Já jich dám radši ulovit víc, protože to je něco, co vám vždycky zdrhne. Tak, ono vyjde totiž pak víc lidí asi a nějaká bude šance, že něco, někde bude šance, že něco ulovíme. Co ještě 2 pivovary, nevešly by se, no pivovary asi bude muset taky postavit 2. Už jenom, jakože já je nepotřebuju, ale jenom kvůli tomu, že nám dají 2 bodíky, no. A ne, obydlí produkce, uděláme to kovotepce prvé. Ten není ale tady určitě, že? Samozřejmě, že ne. Tak, kovotepec je malinký, ten se někam vleze, to někam zašijeme. Třeba sem. Ne, dáme ho sem, tady, ať to má blízko, tady jsou samý ty. Jo, tady to uděláme, to je super. Paráda se tam vleze. Tak, co ještě? Dřevěné uhlí, to vyrobíme. To je za chvilku, víceméně. Mouka ta bude sama od sebe. Ryby bychom mohli nastavit. Já, hele, divoký kůň jsme ulovili jednoho, kovotepce jsme to. U ryb bychom mohli nastavit, sice nepotřebujeme tolik, ale mohli bychom nastavit větší limit. Ať to máme rychlejc. Tak. A přiřadit ještě 2 lidi na to. Teda je jako jednoho ještě navíc. Možná dáme ještě větší limit. Ale jo, už děláme ten pivovar, ono možná bude... By mě zajímalo, kolik stojí, ale mi to, ono to nikdy nestihne tam... No tam nikdy nezůstane, než přijde ten, než přijde... obchodník. To je taky blbý, tady to blbý. Tady už jsme tak nějak jako z... taky předměstí tady. Tady se válí prase. Ale da fakt tady, ty kráso. Ok, jo, tak to uděláme tady, no.
zvířata jsou v klidu. Zvířata to udržují. Máme 4 koně, jo. Mě by zajímalo, kde jsou, teda mimochodem. Aha, oni se používají taky na ty vozy. Ha, a já myslím, že na nich můžou jezdit. To nejde nějak aktivně. Jsem to zkoušel jako vzít toho paňáka, kliknout pravým na koně, aby ho to jako přiřadilo, ale to nefunguje. A tohle mi upgradeujte asi. Ještě jednu chýši nějakou mi dejte. Ať máme tohle, ať máme moderní vesnici. Vozík nelze použít, no víte to, a vozík budeme potřebovat ještě jeden, určitě. Tak, dej mi vozík. Ty luky už máme. Jeden kompozitní luk, protože mají všichni ty obyčejní luky. Takže všechny ty luky, které máme normální, prodáme v nejbližším, při nejbližší příležitosti. Dělá ty oštěpy. Dělá, ale my budeme muset nastavit víc, protože ono to počítá tu populaci vlastně v rámci, nebo to procento počítá i v rámci těch všech ostatních oštěpů, co máme. Takže my budeme muset nastavit tak 125% na ty oštěpy. Yes. Přesně tak. No a to je tak nějak jako se všechno, takže jdeme, já nevím, jdeme čekat, no. Všude tady 10 oslů nám onemocnilo, to si dělají kozy, teda osly. Tak skvělý, no, takže 2/3 oslů nám, ty vole, tak to je masakr, no. To je fakt, že mě nic takového jako nepostihlo. To může zásadně, jak se říká, cripple economics. Může dost výrazně ovlivnit naši ekonomiku. Musíme zabít, než se to stihne rozšířit na ostatní. Dobrá, takže musíme ulovit, nebo ulovit, ochočit oslíky. Tady máme oslíky, pojďte ochočit. Tady máme, no, to jsou ovce, to nechci. Teďka nechci. Tady žádný oslové už nejsou. No ne, totiž zima už, takže těch zvířat tady celkově příliš mnoho nebude a já zase ty lidi nechci posílat úplně daleko nikam. Tam jsou oslové, ale nic nejde ochočit. Divoký kůň, tak chytíme divokýho koně. Tak to je masakr. Nazdar Oldo, čau! Klikl si tam na jednoho koně mimo osla, fakt. Zajímavý, že oni na sobě nemají tu značku. Že sice tady ten úkol jako je zadaný, že ho můžu zrušit, ale nemají. Hele, já ti nevím, já nemůžu najít žádného koně. Tady je někdo na porážku, ale kůň ani osel to není. Asi jo, asi už je poražený, protože byli 4 koně a teď jsou 3. I když ono je to vlastně nepočítá, ty, který jsou, ne, už jsou zase 4, ale to je ten ochočený asi, že jo. Shit, vlk zautočil. No, to je ten ochočený, ten čtvrtý tady, těsně před smrtí, okej. Okay. To je jedno, ten už je mrtvý koník.
A jinak ahoj. Čau, čau. Jasně, všichni na mě budou teďka útočit. Co ty zvířata blbnou? Jako... Osel zemřel na nemoc. OK, doufám, že nakazil všechny ostatní. To je dost takový divný, že ty zvířata chodějí k vám do té osady. To si myslím, že by asi nemělo být udělaný. Že by se měli držet tak nějak jako v dáli někde. Pořád je tady cínová ruda, ale moc mědi tady není teda. Nebo jako měď jsem tady kolikrát neviděl. Koně nechci. Takže dobrá, co prodáme? Ty oštěpy, že jo? Dřevěný oštěpy. Všechny. Tak, to je za 34. Ještě jeden potřebujeme. To je jenom prodáme tady kus obilí. Tak, čau. Vem si 34 starých oštěpů, můžeš si... To byla stará hláška, nebo co? Stále si držíme na 88 lidech, což je... Jsi chtěl dostat na stovku aspoň. 12 z 25, co? 12 z 25, myslíš? Jo, myslíš tohle? Jo, tohle. OK. No, málo, furt. Furt málo. Vozíky potřebujeme. 3 vozíky uděláme. Tak to je za chvilku. Stejně nám... Potřebujeme. Tady udělejte 2, tady udělejte 1. Taky vzdálený tohle 100. Místa máme dost, jako pro lidi případně, kdyby chtěli. A ještě můžeme upgradeovat, ještě musíme upgradeovat, tak spíš. Tady je to jinak tak nějak vystavený. Já nevím, jestli můžou oni sem projít, asi jo. Chceme tady stavět věže? Nevím, uvidíme. Pff, oni stejně útočejí vždycky na brány. Nebo většinou teda. Přežili jsme zimu, paráda. Co jsi to zabil? Kozu. Dospělá samice. Proč zabíjíš dospělou samici? To je další věc, který se obávám, jo, že... Jak máme nastavený ten limit na 10, že oni nebudou zabíjet, no to otázka si máme, že jo. Koza, starý. Jo, on zabije dospělou samici. Aha, protože my máme jenom 3 samce. Aha, my nemáme vůbec samce. Oh, shit. OK, tak to je správně, to udělal dobře ta hra. Máme víc samic. Sice je starší teda, sice jako nezabili to staršího, ale zabili samici, protože samců máme míň. A ještě jsou staří. Tak to je v pořádku. Já jsem se právě bál, že ta hra nebude rozlišovat stáří těch zvířat při tom limitu a prostě zabije náhodně nějakýho. Klacíky nemáme, kde jsou klacíky? Je to vyzbíraný? Wait, what? To je zajímavé, že první asi 2 nebo 3 streamy byly klacíky nevyzbíratelný. A teď jsem už po druhý něco vyzbíral? Že byl nějaký patch. Že byl nějaký patch, který to změnil. Pojďte to nazbírat. Pojďte na stovku dát, teď to uložíme všechno. Tak jsme na tom, oštěpy, kde jsou? Tady jsou, 77. Dělá ty oštěpy ještě furt? Nedělá, ale to možná je kvůli tomu. Má je ve frontě. Proč nedělá pazourkový? Předpokládám, protože nemáme pazourek, že? Jop. Pazourkový důl byl, myslím, že... Tady? Jop. Yep.
20 stačí. 20 stačí. Třeba oslíky. No, možná nepotřebujeme. Jak jsme na tom s populací oslíků? Tři samice, dvě starý, jedna mladá a samci. Potřebujeme oslíky. Potřebujeme oslíky, oslíky. Čuníky nepotřebujeme. Co je tohle? Nic. Koně. Tak jo, vezmem koně. Tak. Tak, vozíky máme postavený. Ještě ten jeden pivovar nějaký musíme někam prdnout. Někdo nám zabil. Medvěd nám někoho zabil. Mě asi tak nějak... netrápí teďka. Kurně, kam to dáme? Jak to dáme sem? A tráme sem, tak. Wait, what? Mě tam zabilo trošku víc lidí, ten medvěd. Taky krvelačnej medvěd tohle, pojďte ho ulovit. Je zraněný. A on je zrovna léto. No hura, tak. Easy. Bouřka, minule mi bouřka zabila prasata nějaký, tak. Ach jo. Ke byl zabit. Bleskem. Tři tavící jámy. No tak asi postavíme tři tavící a... Ježišmarja, zase útok nájezdníků, kde jsou? Tady jsou. Ojojoj, jdou tudy má. Tak teď uvidíme, zdali pak ta obrana... Jo, počkej, zdali pak ta obrana. Oni se přemístějí pouze k bráně, co? Jop, oni se přemístějí pouze k bráně, okej. Okay. No, to nevadí, to necháme puštěný. Dobrý, jak byl zabit. Chcete je zabít? Tak, hurá. Já prdlej, zrušte to. OK. Co já vím, třeba takhle. Asi fuk. Ještě tady. Ne, dovnitř. No to tam nejde, aha, tak to musíme sem. A věže. Z tohohle směru ale ještě nikdy neutočili zatím teda. To byla myslím, že taky věž, co? Tady, co to je tady, se nějaký parkoviště vozíku nebo co? Vole. Kolik my máme limit na ty osly? 15? 15. Pojďme na 10 a 15 na koně. A nazdar Skabone, vítej. Jupi, máme 3x pivovar, malá Plzeň začíná. Založeno roku minus. Jo, aha, oni si tady evidentně můžou chodit, jako. Chceme ty koně? Aspoň jednoho. Počkej, samice, ok. Jak jsme na tom? Uh,
5 samic, ne, 2 samice a samce, takže nějaký samice tady, to byla ona samice, že jo, pojď chyť. A ještě jednu, mladá samice, ale taky pojď odchytit. Dá se to tady vy... No ne, nedá, tady se to prostě, tady až tady můžu, se to táhlo odsaď až tady. Takže to je marný. OK, tak na to prdím asi. Se nějak ubráníme. A jedno. A sláva mamutovi. No vidíš to? Budeme mít ležák. Mamut se bude jmenovat. Jo, oni jsou vyzbíratelný ty větve, to je zrada. Nebejvali.